Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě, dobrý večer, děkuji. Děkuji uctivě. Já v poslední době už s takovou fanouškovskou vášní sleduju všechny ty progresivistický, dobrodějný tendence. Teď jsem objevil, že v Británii přišli úředníci s tím, že není dobrý říkat o někomu, kdo byl vězněnej, odsouzený. Že ho to vlastně ponižuje a znehodnocuje a tak dále. A doporučují místo toho používat termín opuštěný, což mně přijde, že je nevěrohodný, protože ten člověk má často zázemí, ale bohužel je dočasně tedy opuštěný. A nebo ještě druhá varianta, člověk s prožitou zkušeností. Takže to pak řeknete někde mezi lidmi, jsem zažil zajímavou zkušenost, tam mě řeknou, byl zavřený asi, že? Že to je jako úplný vesmír, ale mě to začíná fascinovat. A druhý je, v New Yorku konečně uzákonili konec perzekuce obézních. Protože dospěli přesvědčení, že byli perzekuovaní. Asi si na to stěžovali obézní. Nevím, jak vypadá ta perzekuce. To znamená, že on přijde na úřad a oni řeknou, tebe tlu z čochu nevezmeme. Ale to si myslím si nikdo na světě, v civilizovaném moderním světě nedovolí. Možná se někdo tváří divně, ale to se tváří na mě taky. To zase není kvůli břichu, ale kvůli nosu třeba. A nebo to tak je, ale... Takže ty obézní mají uzákoněno, že nebudou diskriminovaní. No jak to skončí v New Yorku? Kamkoliv přijdete na úřad, všude budou obézní. Protože když se o to místo bude ucházet obézní, tak aby dokázali, že ho neperzekujou, tak to místo musí dostat. Kdy tenhle blázinec skončí, sám jsem zvědav.